na domácí půdě 22-31 vyhráli tam s časem na nástřik. Já myslím, že tým je na startovní čáře a můžeme startovat. Tým, který teď utočí, je tady Košíček, krásná práce, Jiří na stejnou do Marek na bečkách zaváhal, tam bohužel máme odklenu hadici B a velká ztráta. Ještě tu bude druhý pokus, kluci mávají, že to vzdávají, protože čas by stejně nebyl započítán mezi ty nejlepší. Věřme, že v druhém pokusu se zlepší. Takže neplatný pokus pro tým Tupadly, statovní číslo 36, no a připravuje se 37. Tým Obora, okres Plzeň Sever, ze stavu číslo 1 Obora, Žákova ze stavu číslo 2, Neznačovi ze stavu číslo 1 a